Jak hlučná je rekuperace? Pořád si na to někdo na různých fórech stěžuje. Romane, jak je tedy hlučná? A někdy i tiší. Přátelé, sami jste to slyšeli, ale teď vážně. Romane, jaké jsou důvody, že mají lidé hlučné instalace rekuperací? Hlavně je nutné to rozdělit mezi hlučností jednotky samotné a hlučností toho systému vzduchotechniky jako celku. Já budu hodně stručný. Rozdíly mezi jednotkami u nás na trhu jsou naprosto propastné. Některé menší jednotky dávají při deklarovaných stejných nebo vyšších výkonech malinké ventilátory, ty potom musí hodně pracovat, hodně rychle se točit, velká hlučnost. Uvnitř těch malých jednotek dochází ke značné kompresi toho vzduchu. Zase ty ventilátory to moc tlačí, je to hlučnější. Malé příruby, přes které se snaží protlačit velké množství vzduchu, opět zvyšuje se hlučnost. Když to tady shrnu, čím menší jednotka, tím vyšší hlučnost. Honzo, máš naprostou pravdu. A teď, co se týče hlučnosti těch rozvodů, toho potrubí, jsou proto nějaká pravidla? Abych řekl, důrazná doporučení a také pravidla. V první řadě v rezidenční vzduchotechnice, to znamená v rodinných domcích, jednoznačně všechno tahat do hvězdy. To znamená, každá místnost má svoji vlastní trasu, která vede do rozdělovacího boxu. Taková druhá extrémně důležitá věc, nikdy nepokládáme vzduchotechnické rozvody na sádrokartonový rastr. Je k tomu mnoho důvodů, já vyjmenuji jenom některé. Co se týče komfortu, při jakémkoliv provozu v domácnosti, mluvení, jakýchkoliv zvucích, vždycky se produkují vibrace, které se opravdu přenášejí. To znamená, položená vzduchotechnika na sádrokartonu rovná se akustický mozd, který nádherně přenáší všechno, co nechcete z jedných místností do druhých. Další věc, rastr SDK není nosnou konstrukcí pro rozvody vzduchotechniky nebo jakékoliv jiné zařízení. Je to přímo výslovně zakázáno těmi výrobci. Takže by se potom mohlo stát, že ten sádrokarton bude třeba praskat? To se jednoznačně stane. Uvědom si, že ty potrubí váží skutečně desítky kilogramů ve skutečnosti, i když je to rozdělené na delší délce. Navíc při provozu té vzduchotechniky, tak tady to desítky kilogramů vážící potrubí se neustále chvěje. Jo? A výsledkem bude prasklé ty sádrokartony. Další věc, velmi důležitá, naprosté porušení požární odolnosti. Ten plast, se kterého jsou vyrobené ty potrubí, pokud je umístěný těsně na tom sádrokartonu nebo na jeho konstrukci, tak zkrátka se rozteče a poruší tady tuto požární odolnost. Jsem se naučil na internetech. Rozumím. A teď nám prosím tě ještě řekni něco o tlumičích. Ano. Jednak používáme tlumič centrální, který vede vzduch od jednotky samotné k rozdělovacímu boxu. Ten nám odstraní mechanický zvuk ze zařízení a potom doporučujeme použít malé tlumiče na konci každé trasy, které jsou velmi nenáročným zařízením, vypadají takhle. A tyto nám doslova vypnou jakýkoliv negativní zvukový věm, který by měl přejít do toho obytného prostoru. A dá se říct, že u toho opravdu platí, že za málo peněz dostaneme hodně muziky. A nebo spíš hodně ticha. V každém případě platí, my v A1 Magic víme, jak celý systém větrání s rekuperací udělat naprosto neslyšně, takže neváhejte a pište nám. A mějte se krásně.